Já vás zdravím, přátelé a příznivci Radkova sadu. Chtěl jsem vám ukázat a odpovědět na vaše otázky, které jste mě posílali a dotazujete se. Takže vždycky nejlepší to ukázat na tom videu, než to nějak dlouhosáhle rozepisovat. První otázka, co vás trápilo, tak trápili vás ta možnost toho hnojení, abych to trošičku ještě rozvedl, ptali jste se, jak teda hnojit a tak dále. A budu vám to ukazovat na těchto dvou jabloních, abyste pochopili ten princip, co jsem tím zamýšlel. Bavili jsme se o tom hnojení na tom podzimním při té výsadbě, když jsem vám ukazoval, že dávám zhruba půl kila podzimního hnojení, kde je větší obsah fosforu a draslíku, menší obsah dusíku. Dusík se dává ba naopak na jaro, což můžete aplikovat samozřejmě ke kořenovému systému nebo potom teda výživou na list či zálivkou, tím krystalonem a tak dále. Ale jak jsem vám ukazoval na té výsadbě, tak u té výsadby bylo důležité to dostat samozřejmě na spod té jamky, abyste to tam vlastně dodali. Jakékoliv přidávání, takhle obrývání, vždycky ten toho hnojiva už nebude nikdy tak účinné, než když ho tam prostě fyzicky dáte, ať už je to hnůj, chlévská mrva, koňský hnůj, jo, prostě jakákoliv organická věc, vždycky pod ten kořenový systém bude mít lepší účinnost. Odpovídám na otázku, jestli si toho ten stromek úplně nerozmlsl sám, nebo jako nezvykne si na nějaké prostě to prostředí. Ano, částečně si zvykne na to, že vy tomu stromku dopřejete, proto ten stromek, respektive tu jamku, bagruju tím bagrem, protože chci docílit pořádné provzduštění té hliny. Když vykopete tu jamku malou, to už jsem taky opakoval, tak samozřejmě ten stromek se bude probíjet tou půdou daleko těžším způsobem a v mém případě po nějaké 12-15 leté zkušenosti se mně nestalo, že by vám ten stromek uschnul díky teda špatné nebo respektive velice provzdušněné půdě. Ano, před 10 rokama, 12, když jsem tady vykopal v těchto místech jamku, tak tady druhý den byla plná vody. Teď byly období sucha, zase naopak jsem se dneska za okolností díval v tom meruňkovém sadu na studnu, ve které voda je, v létě tam voda nebyla. Takže prostě my neovlivníme vlhkost té půdy. Samozřejmě teď byly nějaké srážky, ale můžeme se domnívat, jak to je. Takže já ano, doporučuji vyhnojit tu půdu pod ten stromek, na to dáte těch 20 cm a teprve dáte ten kořenový systém. To jsem vám ukazoval v těch předcházejících videích. Potom samozřejmě na aplikaci na list, to si budeme říkat všechno později, ale já jsem chtěl vám ukázat spíš tu druhou věc, abyste to viděli i na možnosti těch přírůstků. A tady vlastně i těma přírůstkama vlastně poznáte, ty stromy jsou od sebe zhruba 5 metrů, dvě jabloně podobného typu a vidíte, že jedna je daleko bujnější, teď je to samozřejmě závislé na té podnoži, tu vám teď neřeknu, protože ji neznám, ale prostě i vizuálně vidíte, že tam ty přírůstky jsou menší a tady ty přírůstky jsou bujné. Ještě jsem vám chtěl ukázat jednu novinku. Koupil jsem si tady nové Fiskars nůžky, protože ty původní, ty mám už teda dlouho, ale občas se mně stane, že tady ten provázek se prostě škubne. Takže jsem si dokoupil ještě jedny, prostě tuhle optimální velikost, je mě to zhruba po prsa. Je to teď označení Power Gear X od Fiskarsu UP X82. Musím říct, že zase udělal Fiskars velice pěknou práci, vytunil to takzvaně. Jo, má to tady takovou vodící lištu na tu větev, abyste si neustřihli něco jiného. Už to má tady to kolečko, že vlastně povolíte, nepovolíte, není tam ta páčka, tím pádem se vám to neotevře při balancování mezi těma větvama. Myslím si, že velice pěkná práce, cena je zhruba nějakých 1800 korun. Já mám všechny ty tři velikosti, tuto nejmenší, pak je myslím 3 metrová, pak je ta roztahovací, tu používám teda nejméně, protože to je nejtěžší. Jo? Tady vlastně s tímto provedením můžu stříhat
prostě kdekoliv, když už mám potom krátkou ruku, tak i ta vytahovací ruku je daleko taková vylepšenější, lepší se vám to drží, dřív tam byla kulička. Takže doporučuji zainvestovat do tady toho nástroje, myslím, že ten Fiskar to udělal velice dobře. Nůžky od nich nepoužívám, tam mám ty Felka, to už jsem vám říkal. Já to dneska použiju jako na ukázku modelové, abyste viděli ten rozstýl, budu to mít jako ukazovátko. Takže tady vidíte tu jabloň, která je prostě taková bujná, je tady mnoho vlků, které nám jdou přímo tady od toho kmenu, to všechno vystříhám. Já jsem navštívil, jak jsem říkal, několik těch zahrad. Prostě vidím časté chyby v tom, že vy musíte vnímat vždycky, jak jsem říkal, tu šachovou partii, to, co je vlastně na vrchu, to znamená tady v té koruně, tak takový je zhruba velký kořenový systém, takhle to jako vnímám. No a tady vidíte, že samozřejmě vlivem střihu vzniklo zase přírůstky 60 cm, já to budu muset nějak ostříhat, ne úplně dokonale, protože se budu snažit na ten příští rok těch přírůstků mě tady už méně. Tady už vidím pěkně nasazený plodonosný obrost, tady těch jablíček moc nebylo, ale tady na této druhé jabloni vidíte, že už ty přírůstky nejsou tak dlouhé a je tady nějakých 35 cm. Tady byla naopak zastřeba loni, byla úroda už pěkná. A to je ta odpověď na tu otázku, že jakmile vám ten strom, jakýkoliv ovocný, začne rodit, tak on nemá už tendenci dělat tak velké přírůstky, pokud neuděláte razantní řez, ale vlastně tady už toto je všecko plodonosný obrost, to znamená, tady byl ten řez provedený už před 2 rokama, jako intenzivní, abych to otevřel, vidíte, že už je to pěkně nasměrované ven, poměrně vzdušné, takže to naše prohození klobouku by nám tady pasovalo, no a vlastně udělal nějakou kosmetickou jenom zastřih a bude tady minimum práce. Zásadní věc, kterou jsem si všiml v těch zahradách, je to, že pořád se bojíte do toho střihnout, to pravidlo radši stříhám více a blbě než málo či vůbec. A rozdělení těch pater, to znamená od jednoho patra po druhé patro je těch 50 až 70 cm. Na té 10leté jabloni to vidíte prostě perfektně, že to máte prostě dostatečně vzdušné, o což nám samozřejmě jde. Máme tam jeden terminál, viděl jsem zase, že se snažíte dělat několik terminálů vedle sebe, pak to bude zbytečně husté a pak to budete se s tím trápit. Pokud budete v tom stavu a teď o tom přemýšlíte, jak to ostříhat, budeme si ukazovat ty opravné řezy. Já podotýkám, já jsem začal stříhat ode dneška teprve pár jabloní a hrušní, takže až bude nějaké zase video, tak vám to ukážu. Dneska to video tím smyslem je ta inspirace, abyste se podívali a popřemýšleli, jak stříhat. Tak zásada je to, co jde dovnitř, prostě tak musím vyhodit, to, co jde ven, si nechám. Jestli tu halusku tady zakrátíte nebo nezakrátíte, mě teď vůbec nezajímá. To, co jde takhle, je zlomené nebo by mě šlo dovnitř, automaticky vystřihnu, abych se to provzdušnil. U té jabloně vidíte, že tady můžu počkat s tím střihem, což je samozřejmě pro mě lepší z hlediska času. A pokud vám to udělalo moc těch přírůstků, tak to rozdělte na dvě fáze. To, co vám jde dovnitř, tak vystřihněte, to, co dáte ven, tak nechte. Ale neostříhejte to všechno dokonale, protože znova budete příští rok stát, pokud vám to nezaplodí, před touto úplně stejnou otázkou, že zase budete ty vlky stříhat. Tady vidíte, že už ten plodonosný obrost zafungoval v tom, že máme tady toho nastříhání podstatně méně, ale už jsou tam ty květní pupeny, které mě udělají tu službu, že mi to oslabí ten růst. Pokud samozřejmě máte malé přírůstky, a to je ta další otázka, když máte po výsadbě, ono vám to dává vždycky tu ukázku v tom, že prostě když vám to moc vyroste, tak zase ten kořenový systém nějakým způsobem dobře pracuje, dobře to zakořenilo. Pokud máte nulové přírůstky, musíte to střihnout do 2 i 3letého dřeva, radši to víc ostříhat a podpořit ten kořenový systém. Takže cílem toho dnešního videa je vám ukázat, že vlastně opravdu ty stromy se chovají každý jinak, vidíte, že jsou vedle sebe, jo, a tady já si dovolím to říct tak, že já vlastně přestříhám ty vlky a pak třeba v průběhu
května, června, až budu mít čas, byť toho času včelařského je méně v tomto období, to třeba dostřihnu v úvozovkách dokonale. Když to budete stříhat dokonale od jara, setkáte se s těma přírůstkama zase v tom dalším roku, protože tam nebudou ty květní pupeny, a když tam budou, tak to třeba nebude tak intenzivní. Jo? Takže jenom vidíte na dvou stromech, jaký je prostě intenzivní střih, intenzivní vlky. Tady už to plodí, tak už tam těch přírůstků tolik není a to je tím naším cílem. Už to potom takhle jenom udržovat a prostě nějakým způsobem tomu dávat tu fazónu. Co se týče toho jarního hnojení. Jarní hnojení vám doporučuju prostě opravdu až tak třeba ten březen. Nemusíte s tím nějak kvaltovat, ta půda je teď promrzlá, takže to až tak nějak nevsákne. Tam ano, už potom naopak můžete dát více procent toho dusíku, takže zase nějaké NPK, cerelit nebo tu jarmilu, ta jarmila jarní je potom v zelené barvě, ta podzimní je ta bílá barva, nebo případně tam můžete nalét ten krystalon, plot a květ nebo něco takového, kdy vlastně to rozpustíte ve vodě a přilejete k tomu kořenový systém. Já potom teda, co používám, to jsou ty výživy na list, na to máme teď dostatek času. A protože jsem zjistil, že aj tak trošku chcete poradit, co se týče těch postřiků, tak jsem se rozhodl, že vám nafilmuju potom nějaké postřiky, buď s jedním pánem, s kterým jsme se domluvali, nebo to udělám potom solo, to bude taková ještě debata únorová. Víte, že v loni jsem říkal, že jsem stříkal broskve někdy v půlce února. Zatím se mně to jeví, že je čas, protože je poměrně chladnější období. Zatím to nejsme v té fázi myšího ouška, očekávám to období podle mě až tak koncem února. K tomu se ještě dostaneme. To jenom tak výhledově. A vlastně teď máte možnost začat teda přemýšlet o tom střihu a tak dále. Takže když to zhrnu v posledních pár věták. To, co vám jde ven, necháme. To, co jde dovnitř, tak vystříhneme. Jeden termální větev, maximálně 3 až 4 kosterní větve, což tady vidíte. V této fázi prvního a druhého patra nechávejte 50 až 70 cm. Prostě minimálně tady v tom spodku, protože ať to máte teda prosvětlené, potom mezi druhou a třetí už vidíte, že zase dalších 70 cm a víc už mě to až tak moc nezajímá, protože nebudu sbírat jabka v 10 metrech. Jo, takže tak, když vezmu ty nůžky, že mají metr a půl, to co dostřihnu. Tady potom si samozřejmě vezmu ty větší a dostřihnu si to, ale já už nechci ty stromy tak vysoké. Tady z hlediska té koruny vysloveně zastřihneme, tady to bude opravdu šubrub, jo, tady je krásná násada teda těch květních pupenů, potom probírku plodu si můžeme ukázat taky. No a ale říkám, udějte si takovou tu představu s těma větvama, protože když těch kosterních větví tam budete mít prostě 8, 10, jo, 3 terminály, budete to mít husté a tam doporučuji prostě vyřezat třeba jednu, dvě větve a další rok zase vyřežete další dvě větve. Nemusíte to stříhat všechno hned teď naraz, ale prostě prosvětlit to chce, jo, to prostě bez diskuze. Když to ostříháte hned z kraje jara, budete mít více těch přírůstků, když to ostříháte později, tak samozřejmě ty přírůstky už nebudou takové, ale prostě důležité si udělat v té zahradě pořádek. Jak jsem ukazoval ještě na těchto příkladech, to máte úplně stejné s tím sadem, těch sázením těch mladých stromků, teda když tam nemáte přírůstek, prostě 30, 50, 70 cm, 5, 10, tak to znova zestřihněte, podpořte ten kořenový systém. To je zatím z mé strany asi všechno, jenom tak na odpovědění k těm hnojivům, na odpovědi teda v rozdílech toho bujného či slabšího vzrůstu. Samozřejmě to pěstujeme kvůli ovoci, nepěstujeme to kvůli dřevu, takže potom vám to ukážu i na pár fotkách, případně napíšu nějaký koment na ten můj blog. Tyto nůžky mě fakt jako zaujaly, to jsem vám chtěl ukázat. Teď ještě mám pro vás připravenou jednu novinku, snad ten příští týden nebo ten další se k tomu dostanu. Takže pokud chcete, můžete začát stříhat jádroviny, jak jabka, hrušky a tak dále, peckoviny je čas. Ty potom uděláme později a vypadá to, že by to mohlo mít i pěknou úrodu, co jsem procházel ty stromky, loni nám to pomrzlo
letos to nasadilo jako velice rozumný květ a na jarní postřík, ten první, který dělám proti savému žravému, si myslím, že máme čas taky ještě do března. Takže se vrhněte do toho sadaření, pokud chcete ještě něco zasadit, můžete ty jamky vykopat, vždycky se to dá ještě opravit. Byl tam ještě dotaz, když si vzpomínám, že když prostě vůli zvěří se to nasadilo ty stromky moc hluboko, že ta podnož byla opravdu schovaná, to je prosím vás špatně. Já bych do toho nešel, já bych to překopal, nebo zvolte jinou podnož, nebo si kupte další stromek. Když to nasadíte, udělá se vám z toho pláňka, já jsem toto nikdy nedělal. Budete si s tím zbytečně komplikovat život a na otázku, jaké z toho budou plody, odpovídám nevalné kvality, protože si myslím, že to máte dělat pořádně. Pokud budete ještě chtít, začíná nám svítit sluníčko, můžete natřít ty kmeny tím vápnem, já jsem to teda nestihl, nevím, jestli se k tomu dostanu, protože se věnuju té včelařině, ale to můžete ještě promyslet. A co bych ještě možná doporučil, u některých stromků, který má mech, jako je obrostlý, tak bych to stříkl potom s postříkem proti nějakou mědí, případně zelenou skalici, a k tomu se ještě dostaneme později. Takže já vám děkuju za slednutí mého videa, pokud se vám to líbilo, budu rád, když to budete sdílet, případně pište otázky a těším se zase na shledanou. Pokud budete mít jakékoliv připomínky, tak to tam klidně dejte, já se budu věnovat vaším odpovědím nadále a těším se zase někdy na setkání, případně i osobní, ale myslím si, že měsíc leden nám utekl, takže máte možnost vyrazit do sadu nejvyšší čas. Pěkný den a zdraví vás Radek z Radkova sadu.